právě v lidi. Ahoj. Jak vypadám? Super. Ty jo. Co? Ahoj. Když potřebuje obličej. Já jsem právě dostal nový obličej. To víte, no, ten starý už přece na něco pamatuje a to ano, takže prostě dobrý, ne? Tak já nevím. Pára, co mám dělá? Hlá. Já mám dělá taky. Já mám akorát žízeň rozdol. Celky za první detaily, co jsou? Třeba nějaký vtip. Já si vzpomenu. Já jenom přemýšlím, jak to přesně bylo, abych tam něco nepomrkal. No takhle. Kamionák. Jede po silnici a potřebuje se dostat na druhou stranu řeky, která je podél silnice. A tak najednou cesty vidí mluvínku a zeptá se jí. Slečno, dá se tady někde poblíž přebrodit řeka. Jo, přímo tady, to půjde. Ten kamionák. Tak fajn, tak to tam natočí. Celý kamion zahučí řece. Volmíka. Co je divný, před chvílí tady přecházeli kačenky. Já ten mikrofon nemusí být na středu. Nechcem, aby byl na třeba. A když máme tam zrcadla teďka vlastně, zrcadla ten monitor, ty by si tam nezmůžeš nahrát místo tý fotky do svého kožu. Ani se není. Na jiné planetě, než kterou dobře znáš, snad odletíme na stejné kometě a vyváží se misky. Uvidíme, ještě budou dotáčky a samozřejmě nějaký příběh. Konec fabriky, konec dobrýho blubula fabrika, já si pustím jenom tam odmalovat si to upíří na plíčení. Všichni malé, všichni jdou. A potom půjdu domů a tam si zabavím a pojedu do prdele. Oh yeah, dáš si joint. Do prdele! Ne, toho ne. To není joint, to je cigareta. A nepovedla se mě.